Zdravím, přátelé. Takže budeme pokračovat v naší minisérii videí z bufetu. Dnes proběhla diskuze, jestli je to catering nebo občerstvení. Já říkám bufet. Tento bufet se nachází mezi sektory A a B. V pořadí v podstatě druhej. Tak se koukneme, co vše můžete zde v bufetu pořídit. Chlazené limonády přímo od zdroje. Koblížky, podíváme se do lednice. Z normální. Tak, pestrý výběr. Pokročíme dále, máme tady nějaké řízečky. Čerstvý chlebík, langoš. Tady vidíte více informací o alergenech u obsluhy. No a klasika, pekáče plné bublajícího masa, brambor a nezbytné klobásky na blešáku. Koukám, tady taky asi tři druhy klobásek. Akorát tady nikde nevidím cedulky, abych vám řekl, co stojí. Přátelé, to je jediné, co tady nevidím. Takže tolik asi k tomuto bufetu v přední části. Budu jim muset říct, aby si tam udělali i cenovky. Aby bylo, jo, koukám tady nějaký, už to vidím dole. Žebro, křen, okurka, takže přátelé, tolik k tomuto bufetu, sezení, takhle stoly se slunečníkama, dneska slunečníky ani nejsou rozdělané, protože nepálí sluníčko. Bleši trojí u elektry, zbožičko nejlepší a masíčko ještě lepší.